V této ukázce si předvedeme funkci dalších důležitých kláves, které nám pomohou při opravách textu. S klávesou Backspace jsme se již seznámili, když jsme s její pomocí spojovali odstavce. Její použití je však mnohem širší. Tato klávesa maže vše od kurzoru doleva. Podívejte se, jak smažeme chybně napsané slovo pomocí klávesy Backspace. Kurzor myši umístíme doprava za slovo, které chceme vymazat, a stiskem klávesy Backspace slovo nebo jeho část vymažeme. Klávesa Delete se chová podobně, jen maže znaky vpravo od kurzoru. Kurzor myši umístíme doleva před slovo, které chceme vymazat, a stiskem klávesy Delete slovo nebo jeho část vymažeme. Další užitečnou klávesou je klávesa Insert, která vypíná nebo zapíná přepisování textu. Pokud ji stiskneme, budou se při psaní přepisovat již napsané znaky novými. Teď není klávesa Insert aktivní. Při psaní se text vkládá. Když klávesu Insert stiskneme, vidíte, že nově psaný text přepisuje text původní.